Tak, další ozvučený model je nulková bobina, moje srdeční záležitost, takže zase klasika, není tam co měnit, zvuk jacek, dekoder MX648P16, ozvučnice naše přímo pro bobiny, zvuk parádní, samostatná světla, přední, zadní. To bylo v krátkosti jenom taková malá ukázka jízdních vlastností bobiny, takže majitel už se může těšit, až mu dorazí domů. Takže to je všechno a mějte se hezky a příště se zase uslyšíme.